Ahoj, dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22. Já mám další den, já jsem dokončil tu jednu misi, kterou jsem měl započatou z minulé epizody. Já tady jenom připojím čelní nakladač nebo hydrauliku a koukneme na ty mise. Takže já dokončil misi, kterou jsem měl přijatou a bylo to tady to obdělávání. Takže tady potom můžeme vlastně klidně pozbírat peníze, protože stroj mám již zaparkovaný u obchodu, ale my teď k obchodu pojedeme, takže to vyřeším až u obchodu. No a potom jsem přijmul další dvě mise na hnojení. Opět klasika ráno tady k 6-7 misí, když jsem se vyspal a než jsem si stačil vůbec přečíst, co to je za mise, tak jedna po druhý mizely. Vím, že tam bylo nějaké pletí, já mám pocit, že tam byla jedna sklizeň. Nevím proč, opravdu prostě vyspal jsem se ve hře, to znamená do 8 do rána, hodil jsem mise tady k sloupec misí a začaly najednou prostě opravdu rychle mizet. Takže nevím, proč to tohle dělá, ale trošičku mě ty mrze, teda my se začínají tady trošku štvát. Tak, nevím, jestli je to tedy jenom pouze Mapouhof Bergman, nebo jestli je to obecně problém farmingu 22, to nemůžu říct, protože zase tolik těch map a tolik hodin tady zatím v této hře nahráno nemám. Tak, já si vezmu čelní nakladač, zapojím si tamhle ten vlek, tady jenom nepřijet z kůzle, pozor, zapojím tamhle tu vlečku a pojedeme prodat nějakou sklizeň ze zahrádky. Proč čelní nakladač? Je to z toho důvodu, že chci vzít velkou bednu. Hodně jste mi psali, že vlastně je velká bedna na jabka, což vím, ale furt jsem řešil, jak to vlastně udělat. Sice ji možná unesu ručně, protože píšou 60 kg, případně pomocí nějakého módu na super sílu by to taky šlo, ale to nechci, takže já zkusím udělat jinou věc. Já si zkusím teď v obchodě koupit paletizační vidle, hodit jednu nebo dvě ty bedny na tu vlečku a vlastně nosit z té zahrádky ty bedinky s jabkama přímo na ten vlek. Výhoda bude v tom, že to nemusím potom skládat na tu vlečku, což vždycky dělalo trošku jakoby největší problém, že těch bedinek bylo hodně. A zkusil bych to nanosit, no a potom u obchodu vlastně těma paletizačníma vidlema to složit, anebo uvidíme, třeba to načte automaticky, nebudu to muset ani skládat. Takže tomu bych chtěl věnovat teď začátek, uvidíme, jak to půjde, jak dlouho to bude trvat, kolik toho dneska stihneme. Potom tam máme ještě mléko, případně kozí, takže můžeme začít vyrábět sýr a v neposlední řadě ty dvě mise na to hnojení. Takže koukneme a můžeme tedy vyrazit. Takže vyrazíme směr obchod. Budeme tam za chvilku, já jenom zrychlím trošku čas, dáme trojnásobek, opravdu vzhledem k tomu, že vlastně mám minimum vlastních parcel, mám jenom zahrádku a ty kozičky a misí je tam taky prostě malinko, hraju s modernější technikou, to znamená není třeba na tu misi prostě půl dne, ale za pár herních desítek minut. To mám vlastně dokončený, mám tam tedy teď přijaté dvě mise na hnojení. U jedné mise, u té lacinější, jsem si vypůjčil techniku, protože v tu chvíli platíte méně vlastně za ten pronájem, tady jsem trošku ignoroval stopku. Ten pronájem, cena toho pronájmu závisí vlastně na hodnotě té mise. Jo, je to logický, protože když byste měli nějakou levnou misi, tak abyste vlastně nedali víc za pronájem strojů, než kolik dostanete za tu misi. Takže je to tam procentuálně a závisí na hodnotě celkové mise. Takže když vám to nabídne dvě mise třeba na hnojení a víte, že hnojení můžete dělat z jedné mise si půjčit vybavení a dělat tím vybavením i misi druhou, třetí, tak já doporučuji vzít si vždycky to vybavení z té nejlacinější a z té nejmenší mise, ušetříte poměrně dost penízku. Jo, já tady mám už připravený vlastně tedy traktor, jak mám přijatou tu další misi. Tady, když se podíváme, tak vlastně tady u té mise jsem si mohl půjčit a tam to bylo skoro za 4 000, tady to bylo pár drobných. Jo, a já vlastně udělám obě dvě tyhle ty mise. Já teď dojdu tedy k koupit dvě věci, to znamená ty paletizační vidle a tu bednu, koupím ty bedny dvě. Takže bedny, přepravka, plnitelná přepravka na jablka. Tak a koupíme dvě. 325 kusů, uvidíme. Koupím dvě, při nejhorším tam jednu budu mít zbytečnou. Tak a další, co, tak jsem chtěl paletizační vidle, že jo? Takže čelní nakladač, příslušenství k čelnímu nakladači, paletizační vidle, máme tady někde nějaký tady Hof Bergman přímo, bedny, které, tak jasně, takže vezmeme tyhle ty bedny, teda tyhle ty vidle, koupit
koupit. Super. Tak jo, takže to bychom měli. Jo, a ještě jsem chtěl tady dokončit tuhle tu misi, takže pozbírat penízky z téhle z té mise. Super. 103 tisíc, já tedy jdu nakládat ty bedny, to znamená, oni jsou menší, jo, oni, jako myslím si, že bych tu bednu, vidíte, prázdnou ji unesete, jo, ale plnou s jabkama už si úplně netroufám říct, že bych ji unes, no jako unes, v reálu asi těžko, ve hře možná jo, ale přijde mi to jako blbost, ono už vůbec, jo, tuhle tu bednu, jako jo, jeden člověk asi eurovku paletu vezme, takhle s tím, vlastně s těma latičkama kolem, asi by to byla pěkná fuška a asi by to šlo, jako jo, já neříkám, že by to člověk, že by to dospělý chlap prostě nevzal, to jo, ale jakmile se to naplní jabkama, tak už asi těžko, jo. Takže já to tady takhle se nechám a tady, jo, super, to si jenom, si to stahneme popruhem, takže jeden, druhý, tak, a vezmeme palitizační vidle, ty můžeme nabrat cestou. Tak, zařadíme rychlost. Dám dolů hydrauliku. Tak, trošku mimo, nevadí. Tak, hydrauliku dáme nahoru. Tak, super, já jenom zkouším, protože to mám na joystick, tak jestli to dělá to, co to má dělat, dělá, takhle zrotuje kamera, takže s tím si budu muset ještě trošku pohrát, protože to mám vlastně... Joystick má tři osy, co mám, že jo, dopředu, dozadu, doprava, doleva a pak můžu tou pákou točit a to točení mám vlastně nastavené na otvírání, zavírání čelních příslušenství, ale to jsou, já nevím, dejme tomu třeba, když bych pak dělal dřevo, což aktuálně úplně nechci, ale je tam, koukám, defaultně nastavená i změna pohledu kamery, jo, že když vlastně tou pákou jakoby otáčím, tak se mi otáčí pohled kamery, což není úplně špatné, ale asi bych to do budoucna úplně tak nevyužil, hlavně pak, jak říkám, třeba dřevo nebo nějaké další věci, když budu používat třeba nějakou na seno, na hnůj a podobně, tak bych chtěl spíš tím joystickem ovládat kompletně ten nástavec. Tak, takže tady můžeme odbočit. Super. A dojedeme vlastně k zahrádce, tam bychom měli mít pár jablíček, nějaký to víno, bedny s rajčatama, jahodama. Takže něco málo naložíme, něco málo prodáme a uvidíme, kolik nám to hodí penízků. To je samozřejmě teď ta důležitá otázka, abychom věděli, kolik nám to dá. Tady k kozičkám, těm se daří dobře, tam víceméně spotřeba krmiva opravdu hrozně malá, ale uvidíme, no. Uvidíme, až budu mít víc těch koz, jak to bude. Případně potom můžu klidně postavit někde ještě další vlastně výběh pro kozy. Tak, tady se otočíme. Takže zkusím, samozřejmě mám tu hydrauliku vepředu, tak se tady nezapíchnou do plotu. Paráda. A dát to tady také na stranu, protože potom tady zbytečně způsobuju kolonu. Super, vyřadíme. Vypneme motor, maják můžeme nechat blikat a jdeme na to. Já zkusím teda ty jablka, jestli to půjde vlastně přenášet a sypat tam do toho. On je problém, že sem nevědu, tou brankou prostě nevědu. Ta zahrádka je dělaná tak, že se tam traktorem bohužel nedostanete. A to potom způsobuje... Tak a teď uvidíme, jo, někam to zmizelo, teď jenom otázka kam. Jo, tady 50 kusů. Tak, že se sem nedostanete traktorem, to znamená, že já si sem tu bednu nemůžu dát, musel bych tady případně, já už jsem nad tím přemýšlel, že bych si tady třeba vyboural kus plotu, abych se sem tím traktorem dostal, jo, protože jinak, teď mi ty jabka někam odlítly, kde jsou, tady, protože jinak to budu muset dělat takhle, nebo jak jsem říkal, no, vzít tu bednu a vlastně nosit, tak navíc tady úplně se to tam teď ani nepovedlo nasypat do toho. Takhle, vzít tu bednu a potom nést naloženou bednu s těma jabkama, to mi přijde trošku víc asi nereálný, než to, že takhle sypu, oni i tak se dost tlučou asi, jo, ale jde o to, že nemusím prostě skládat ty bedinky, že já se je tam také nanosím
Koukám, že jich je tady fakt požehnaně, těch bylinek, těch jablek. Tam jde o to, že jablka jsou tady po nějakých 50 kusech. Tam se vejde 325, to znamená 6,5 bedínek do jedné té velké bedny. Co tady se podíváte, 2, 4, 6, jenom tady jich je asi 10. Takže i ty dvě bedny budou málo, ale uvidíme, zkusíme je naplnit a pojedeme to prodat, vezmeme tady ještě nějaký další zeleniny, další bedínky zeleniny. To znamená, že já bych asi možná nyní mohl zase udělat krátký střih, protože teď to nebude o ničem jiným než o tom, že tady budu běhat takhle s bednama a budu je dávat do, tady do těch velkých beden, potom ty další bedínky, třeba rajčata a tak dále, tak s těma už, ty už sem budu pak skládat, ty samozřejmě nikam sypat nelze, nebo respektive možná lze, ale sypat je nikam nebudu. Takhle, tady můžeme další bednu na jablka. Jo, ohledně toho skládání je to samozřejmě výrazně rychlejší, než tady skládat ty malý bedny, no, ale nosit to musím i tak. No a koukám, že by to asi mohlo vystačit, protože už jich to zase tolik není. Tak jo, takže já udělám krátký střih a jakmile budu mít vlečku naloženou, tak budeme pokračovat. Já mám tedy naloženou, vidíte, že dvě ty velké bedny na jablka nestačily, ještě mi tam zůstala jedna bedínka, tak tu já už jsem nebral, tu jsem nechal, ale jinak máme naloženo, no a můžeme pomalu, ale jistě vyrazit do obchodu, prodat naši úrodu, to znamená 650 litrů jablek, 1500, to jsou rajčata, pokud se nepletu, 750 okurky, 2200 pade jahody a 1500 hroznového vína. Uvidíme, kolik to hodí penízků, je toho poměrně dost. Skládání šlo rychle, oni, když tam pak nejsou ty malé bedínky na ty jabka, tak už tak to jde opravdu rychleji. Takže budu používat tyhle ty bedny na ty jabka, ale jak už jsem říkal, nebudu je nosit. Já jsem to ani neskoušel, můžeme potom zkusit případně, až přijdu do obchodu, jestli bych to unesl, protože já to neskoušel, ale i kdybych to unesl ve hře, tak si myslím, že v reálu je asi blbost, aby jeden sám nosil také velkou bednu s jablkama, protože bude mít několik desítek kilogramů a hlavně nejde jenom o tu hmotnost, jde i o to, že by se to hrozně blbě bralo, že by to bylo takový dost nepraktický to nést, šlo by to špatně chytit a tak dále. Tak, paráda, za chvilku budeme v obchodě, on je to tam opravdu kousek do toho obchodu. Mapa je zatím taková skromná, není tu moc výroben, není tu moc míst, ale já věřím, že se bude mapa posouvat, že se v brzké době třeba dočkáme další verze a že budou nové výrobny, nové místa a tak dále. Já neplánuju nějak přecházet a střídat mapy. Dělal jsem to trošku v 19, pak víceméně člověk nikdy ničeho vlastně nedosáhl v té hře. Takže ve 22 budu tady takhle budovat své zemědělství na mapě Hofbergmann. Uvidíme, jak to půjde. Nechci ani dělat takový ty populistický kroky. Vyšla nová mapa, honem na novou mapu, protože to bude vyhledávaný téma a tak dále. Chci si tady užít Hofbergmann, případně potom samozřejmě zase ukázat nějaké věci, když budou nový výrobny a tak dále a tak dále. Tak, koukám, ať se mi to vypadla mi rychlost, nebo respektive nevyřadil jsem. Každopádně, jablka se prodala, to jsem chtěl říct, takže vidíte, že jablka zmizely z bedínky, takže víceméně čelní nakladač byl tak trochu i zbytečný, ale nevadí, takže tam jsme dostali 370 vlastně za jabka. Ještě to zkusíme odpoutat a zkusíme couvnout a uvidíme, jestli třeba ještě něco se nezačne prodávat. Občas to tak je, ale myslím si, že to tady dělají jenom jabka, že ostatní věci musíme sypat, že ty se neprodají sami. Tak, paráda, takže to tady chcípneme, no a jdeme prodávat. Takže prodávat úplně jednoduše, mělo by stačit to tady také otáčet. Jo, a vidíte, takže za jeden koš 225, za jeden koš vína máme jich 6, takže to je nějakých 700 pade. Tak, paráda, další. Tak, ono to jde rychle, ten prodej už je rychlej, protože tam už opravdu neřešíte potom vlastně to skládání. Tak, potom tu máme jahody, teď mi odlítly všude. Tak jedna, tam je 55 za bedínku, těch bedínek máme 9, takže to je necelá pětistovka.
Skoro 500, tak. Další. Paráda. Paráda. Tak, takže to tu odprodáme. Myslím si, že to hodí nějakých, dejme tomu 3 000 by to hodit mohlo všechno dohromady, ale uvidíme. Uvidíme, až to odprodáme, kolik to hodí, koukneme se pak do statistiky. No a pak už tu zbývají jenom krabice na rajčata a na okurky, takže zase... Tak, tam je 115, 115 za jednu bednu, jo, a těch je taky 9, takže uvidíme 111, ono záleží, jsou to rajčata nebo okurky, to je další tisícovka. Takže penízky naskakujou, já si myslím, že už bude na čase začít trošku taky investovat, abychom se posunuli trošku dál. A teď je otázka do čeho, jestli investovat do pozemku, do traktoru, do dalších zvířat. Možná, že kdybych koupil políčko, takže by to bylo asi nejlepší. A ze začátku třeba si půjčoval techniku, nebo bral techniku, kterou budu případně na mise, pokud to půjde, třeba na hnojení by to šlo využít. Ale třeba na sklizeň bych si pak musel půjčit kombajn, což ve výsledku by taky nebyla levná sranda, takže jedině najít nějaký menší mor, menší kombajn. Tak jo, máme vyložíno, to znamená, že můžeme nasednout, můžeme všechno připoutat, můžeme se podívat, ne, semka ne, můžeme se podívat, kolik nám to dneska hodilo. Tak se tady k toho, jo, nová vozidla, výrobní náklady. Prodané produkty 2 500, no není to tolik, není to tolik, ale 2 500 je v pohodě. Tak, nastartujeme, no a přepravíme se k ovečkám, protože tam se zaměříme na to mléko nyní. Takže tady zkusíme se tady vymotat, paráda. A můžeme pokračovat, bedny nechám na vlečce, stejně ji na nic jiného zatím nepoužívám, než na úrodu ze zahrádky. Takže bedinky tam necháme naložený, můžeme vypnout maják a dojedeme zpátky do ovčí farmu, nebo kozí farmu, ono je to ovce, kozy v jednom v tom výběhu, takže ovčí a kozí farmu. Já mám zatím tedy nějakých 21 koz, respektive 10 koz, 10 kůzlat, jednoho kozla, ale kozy už jsou zase v reprodukci, nebo aspoň tak se to jmenuje ve hře, jsou prostě březí ve 20%, takže si myslím, že někdy na jaře budeme mít dalších 10 kůzlátek, což už bude dobrý. Mlíka by tam mělo být něco přes 100 litrů, takže to zkusíme vyložit a zkusíme to mlíko odvést do sírárny, vyrobit sír, prodat potom sejda, zase z toho něco málo kápne. Plus samozřejmě ještě si vzít i nádrž na vodu, protože vodu musíme také doplnit. Tam je rezerva. Uvidíme, jestli tam nemám ještě něco v nádrži nebo v cisterně, já si to teď nedokážu vybavit. A jestli jo, tak to tam jenom dopustíme, jestli ne, tak dojedeme naložit. Takže tady po levé ruce mám vlastně ten můj areál, to je takový jediný areál, který vlastním. Takže tam mám i sklad strojů a sklad náčiní, protože na zahrádku tam se mi to nevejde. Takže to mám uskladněný tady. Tak, musíme si otevřít branku, bohužel nemám tu nadálkový ovládání, otvírání. A jedem. Tak, tady k pozorku zlátka. Takže tady vlastně vlečku tu parkovávám. Tady takhle u toho ohradníku, tak tu tady nechám, super. Odpojíme ji. Budeme pokračovat dál, sundáme čelňák, protože ten teď taky nepotřebuju. Čelňák, ten můžu sundat tady. Tady sundáme čelňák. Tak. Takže odpojíme, jo, ale musíme to složit dolů. Tak. Paráda. Tak, couvneme. Couvneme, tak můžeme couvat. Naložíme tamhle, nebo připojíme tamhle tu nádobu, kterou používám na mléko. Jo, ale moment, moment.
ještě si musíme v rámci dílny odhodit. Teď se jenom musím kouknout, co to je. Tak, enko, takže musíme si tady vlastně konfigurovat, musíme sundat, tak, konfigurovat, ano. Tady v rámci své dílny z toho musím sundat vlastně vepředu tu hydrauliku. Jsou věci, které budu dělat také na koleni, abych nemusel furt jít do toho obchodu. A samozřejmě, když by šlo o nějakou jako velkou práci, tak to bych asi tady nedělal. Ale sundat vepředu ten nástavec na tu hydrauliku, to si myslím, že bych tady mohl zvládnout. Tak, zkusíme ještě, když tady jsme v traktoru, tak zkusíme zapojit tu cisternu, abych se podíval, jestli v ní je nějaká voda. Pokud ano, tak jenom vypustíme. Pokud ne, tak budeme předvěc pro další. Možný je, že tam ještě něco zůstalo, že jsem to samozřejmě minule naplnil celý ten žláb. A potom samozřejmě tam něco zůstane, uvidíme. Zkusíme. Jo, je tam, voda tam je, takže vodu dopustíme. Paráda. Odpojíme, cípneme motor. Tak, dojdeme tamhle pro ten barel, kterým převáží mléko. Protože tím mi tam jde to mléko dobře nabrat, dobře vyložit z té nádrže, kterou tam mají ty kozy. A navíc to i poměrně vypadá dobře, než se tam motat vevnitř prostě s traktorem. Jinak já tam mám hozený balík sena, proto mi vlastně tady to žrádlo neubývá, protože je na tom triggeru, to znamená, že oni berou to. Tak, kolik budeme mít kozího mléka? 162 litrů, to jde. Tak, otočíme se. Paráda, dojdeme jenom semka k tomu, tam to přečerpáme. Takže tady to přečerpáme, musíme otevřít. Tak, přečerpáme do toho, do té nádrže u traktoru. Tak, tohle to můžeme zase tady také zaparkovat dovnitř, ať nám to tu nepřekáží. A můžeme dojet tedy k vypustit to mléko do té nádrže v sírárně. A podívat se, jestli tam třeba nemáme vyrobený nějaký sír. Tak, super. Takže tady můžeme nastoupit. A můžeme vyrazit. Já jsem nechal otevřenou bránu, ale žádná koza mi neutekla, takže to bylo dobrý. 162 litrů mléka. Tak, vyskočíme. Zavřeme za sebou branku. Super. A můžeme pokračovat. Takže můžeme vyrazit, nastoupíme do traktoru a jedeme. Nejedeme tak daleko, tady jenom přejedu naproti do toho areálu, který mi samozřejmě zatím nepatří a časem doufám, že mi patřit bude. Takže přejedeme sem do toho areálu a odvezeme mléko vlastně do té sírárny, která je tady taková, řekněme, erární, protože tu můžete využívat i ve chvíli, kdy vám nepatří ten pozemek, což je samozřejmě velká výhoda. Tak je to tady také vzadu, až za prasečákem, kravínem. Takže tady vlastně máme tu nádrž na to mléko. Tak. Jde jenom tady najít. Tak, jsme byli moc ve zdi. Super. No a jdeme se podívat, jak to vypadá vevnitř, kolik tam máme síra, kolik tam máme mléka. Takže sír je tady vyrobený jeden. A mléko se vyrábí, takže to můžeme vidět i tady. Kozí sír, kozí mléko 157, kozí sír 31. A tohle to je 100 litrový sejra, takže ze 100 litrů vždycky je jeden sejra. To znamená, že jsme sem přivezli teď vlastně 1,5 síra, protože jsme přivezli nějakých 160 litrů. Tak, tohle to máme tedy hotový. No a já bych se aktuálně přemístil zpátky do obchodu, protože tam máme připravené to vybavení na mise, na ty hnojící mise. Mám tam vlastně k dispozici traktor, mám tam k dispozici rozmetadlo, takže to tam vezmeme, koukneme se na to. A uvidíme, jak nám to půjde a kolik toho pohnojíme.
Já chci taky zkusit právě nastavit tu změnu toho množství hnojiva. Jestli to u mise bude brát, bude dělat nějaký rozdíl nebo ne. Já jsem na to zvědavý. Takže to určitě zkusíme a uvidíme, jestli jo nebo ne. Jo, protože když máte mod na precizní farmaření, tak vlastně můžete nastavovat, předpokládám, že to v tomto modu, aspoň 19, to tak bylo, tak doufám, že teď neříkám nějakou kravinu, že to není třeba základní verze nebo funkce hry, ale můžete, jak jim obřadit, můžete vlastně nastavovat množství jakoby dávkování hnojiva a ve chvíli, kdy já dám minimální dávkování, což u té mise by mohlo stačit, tak bych měl jakoby mít daleko menší spotřebu toho hnojiva. Ale uvidíme, jestli to v misi bude fungovat nebo ne. Já mám pocit, že jsem to jednou zkoušel a že mi to tam v misi úplně nefungovalo. Na druhou stranu možná jsem to zkoušel špatně, což je taky samozřejmě možný. Nebo jsem to zkoušel na malém vzorku pole, že jsem to prostě nezaznamenal. Jak já bych to chtěl zkusit? Já se podívám, jaká pole mám vlastně v nabídce. A potom bych ideálně to pole vzal jakoby po nějaké určité dráze jedním směrem a po druhé vlastně opět s minimálním a po druhé s maximální spotřebou. Vzal vlastně třeba po délce tam a potom zpátky a pokud to bude hrát roli, měl by tam být vidět rozdíl. Pokud to roli hrát nebude, tak ta spotřeba toho hnojiva bude plus minus stejná. Takže to zkusíme, to uděláme takový experiment a uvidíme. Uvidíme, ověříme, jestli to funguje nebo nefunguje. Já si tady koukám, že tady mám tuhle tu platformu. Ještě to bych si taky mohl přivést někdy, až potom budu mít čas a budu mít všechno dokončený, tak bych si měl přivést taky zpátky na svůj statek. Tak, ale my tedy nastartujeme tenhle ten traktor. Začneme tím, že vezmeme tamhle závaží. Takže vezmeme závaží. Zapojíme rozmetadlo. Tak já se ještě kouknu, jaká je třeba pracovní rychlost tohle rozmetadla. Takže rozmetadlo hnojiv 18 km za hodinu. Takže dáme radši tady na 18, aby jsme jeli. I když by to mělo fungovat samozřejmě, že když dám tempomat, tak bych neměl tu 18 překročit. Tak, no tak, no tak, paráda. Tak, tady máme hnojivo. Takže to zkusíme naložit, doufám, že to půjde, jo, takže přes R-ko, ne, musíme couvnout, možná jsme moc daleko. Co pak? Sice se to otevře, ale nechce to nakládat. Tak, otevře se nám to, ale nechce to nakládat. Tak, co je zase špatně. Vím, že občas mi to z toho Big Bagu šlo naložit, ještě jsem se teda nepsetkal s tím, že bych to také jako přes Airco nenaložil. Tak ještě můžeme zkusit to, že to spustíme dolů. A nic. Je to hnojivo, ne? Je to hnojivo. Tak. Jo. Vystoupit, nastoupit. Nevím proč, ale opravdu říkal jsem to už třeba i u té vody. Jo, opravdu stačilo vystoupit a nastoupit. Tak. Paráda. Takže dávkování aktuálně máme 0 kg na hektar. Já se tady nejdřív podívám, kam vlastně jedeme... Kam jedeme s tím hnojivem, na jaké políčko pojedeme, takže na to se podívám jako první.
17 a 21, 17 a 21, takže 17, jo, 17, tam by šel dobře udělat ten experiment, a 21 je tedy, jo, 21 je tohle velký, jo, tak tam, a by pak šel taky udělat experiment. Ale 17, vemu to takhle a uvidím, jaká bude ta spotřeba. Já se ještě podívám samozřejmě tady na to dávkování. Tak, vypnout automatické dávkování, tak. A změnit dávkování KM, takže když dáme M a dáme úplně, dáme 18 je nejmíň a nejvíc je kolik, tyjo, to je. Tak, nejvíc, to je hodně. 814 a nejméně tedy těch 18. Takže já to zkusím vypnout to automatické, nebo respektive vypnout automatické, dát manuální, dát to na 18. Takže máme to tam nahoře i napsaný. Zvednout rozmetadlo. Dojedeme na pole číslo. Na pole číslo 17. A zkusíme udělat právě tenhle ten experiment a uvidíme, jak nám to půjde. Já věřím, že to půjde dobře. Že opravdu zjistíme, jestli to hraje roli nebo nehraje. Jak to bylo? K nahoru, M dolů. Jo. K nahoru, M dolů. Ne. Kouším joystickem. Ne, ale mohl bych si to možná třeba do budoucna tohle se taky nastavit někam na nějaké tlačítko na joysticku. A je to v celku jedno. Tak, takže jo. Takže já vědu tamhle na tu zadní část toho políčka. Tady to takhle vezmeme. Zahájíme. Takže, stop. Kolik máme? 1100. Já teď jsem to stopnul moc. Musím samozřejmě zaznamenat stav hnojiva, že jo, protože jinak to moc experiment nebude. Takže 1172, super, tak, takže dáme dvojku, zapojíme a můžeme jet. Tak, takže 1172 jsme měli, když jsme tedy jeli na těch 18 kg na hektar dávkování a jsem s vámi zvědav, když pojedu zpátky a dám tam nějaký ten druhý extrém, tak jak se to změní, jestli se to změní anebo nezmění. Uvidíme. To znamená 10 nebo 1013. Takže 1013, z toho mi vychází nějakých bajvoko 160, takže 160 byla spotřeba. Teď tady přejedeme jenom na druhou stranu, jsem skoro až do lesa, ale jde i o to, že teď jde trošku i o experiment. Tak a já tam hodím sválně třeba, takhle tu přístovku, to už by mi obejít snad poznat. A vezmeme to na druhou stranu, asi jo, koukám, že ubývá hodně. Protože když se na to podíváte, no i když já když to úplně takhle vyženu nahoru a jedu na to maximum, tak ono se to nezdá, ale na to, že teď je spotřeba několikanásobně vyšší, tak si myslím, že to bude plus minus stejně. Jo, já už jsem to opravdu zkoušel a koukněte, že mám prostě 814. A jsem teď, můžeme říct, že jsem tak nějak plus minus v cíli. A 833, to znamená, jestli dobře počítám, tak zase jsem zapomněl na spojku. 833, měli jsme 1013, 833, to je nějakých 180, předtím nějakých 160, jo, plus minus, protože samozřejmě tady ten začátek jsem neměl zaznamenaný. Takže aktuálně na tomhle tom políčku mi v měření vyšlo, že u té mise úplně jedno, jaké nastavím dávkování. Protože jednu stranu jsem měl s tím minimem, druhou stranu skoro s tím maximem. A víceméně vyšlo mi to stejně. Já to potom zkusím ještě na tom velkém poli zase prostě nějakou trasu nebo nějaký směr nejmíň, nějaký směr nejvíc. Ale myslím si, že i tam to bude vlastně v celku úplně jedno. A že i tam ve výsledku vlastně nedoznám žádného nějakého markantního rozdílu.
Já tady jenom můžu ještě udělat tenhle ten kus, takže to znamená, že si musím nastavit menší šíři záběru, což se dělá, pokud se nepletu, ale tady, jak už jsem říkal, mi trošku mrzí, že to prostě není vidět, jo? Že musíte do F1, že jinak to tady prostě nevidíte. Takhle, že když nejdete vlastně do nápovědy do F1, tak nikde nevidíte tu šíři záběru. Ještě můžu možná trošku zmenšit. Ještě zkusím obrat, ne, to už jsem skočil. Jo, to je přesně ono, že pak vlastně skočíte zbytečně na maximum, protože nevidíte, jakou tu šíři máte. Tak, tahle ta zakázka by měla být dokončena. Já samozřejmě ji nebudu přijímat, protože tím bych vrátil tuhle tu techniku. Ale mělo by to být dokončeno, ani jsem si nevšiml, jestli to tam naskočilo, že je dokončena. Raději se ještě podíváme. A já teda doufám, že jsem udělal správný pole a správný postupy. Že jsem tady... Jo, setí. Tady máme setí na poli 20. Určitě zakázku přijmeme a musíme si vypůjčit i položky. Takže zakázku setí na poli 20 přijmout. Setí jsme ještě nedělali a zase je to další mise a budou z toho další penízky. Tak, já se nyní musím vrátit do obchodu, protože musím nakoupit nějaké hnojivo. No a pojedeme pohnojit to další pole. Ale to už si necháme do další epizody, protože jsem říkal, že bych chtěl epizody v této sérii mít plus minus 20 až 30 minut, ne hodinový nebo něco podobného. Takže ode mě je to pro dnešek všechno. Aktuální závěr z toho měření ohledně spotřeby hnojiva je takový, že na misi to nemá úplně vliv. Já jsem si to trošku myslel, ale samozřejmě ověřili jsme to a vypadá to, že to opravdu na misi vliv nemá. Mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcák u další epizody ze hry Farming Simulator 22 budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem členům za podporu mé tvorby, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, Farsimovi 17, Barimu, Otakaru Frankenbergerovi a Tankastiku 777. Díky!